Takže no. Lidi, ahoj. Čus. Vítáme vás u dalšího videa. Ivan. Zase. Jako vždycky. A já. Tak. A dneska vás vítáme u dalšího pečení, vážení pečení. Protože se nám medly ty prvničky, jak už jste viděli. Nepovedli. Tak jsme se rozhodli dát nám ještě jednu šanci a udělat... Linecké. Jako vždycky jsme si udělali předtím. Dopředu. Včera. Nechali jsme to zase v lednici na 24 hodin. A zjistili jsme, kde byla chyba v prvničkách, které jsme měli špatnou mouku, tak jsme koupili jinou mouku. Přímo. Bohužel jsme to nenatočili, protože nám to nedošlo. A koupili jsme si i robot, nebo spíš ona si koupila robot. Tady a koupil robot. To tam zamícháš, takhle to... to tam hodíš, zamícháš to tam a máš to. Konečně se jim nespali. Přímo. Takže tohle úvod bylo docela dlouhý, jdeme na to. Takže hoši a hošata a náš Billy je živej! My jsme se rozhodli udělat jenom půlku toho, protože toho máme strašně moc. Máme toho moc tady a ještě se další várka peče v troubě. A ještě z tohohle bude moc. A ještě tady z toho bude moc, takže uděláme pro ochutnání Ivanilkový těsto a vám to rozvalcujeme. Nakrájíme to zase, hodíme to pak do trouby a půjdeme ozdobit to, co už máme upečeno. To, co nám jde. Takže vypadá to, že se nám to je povedlo. Takže ten perníček má na hlavě nějaký bordel a to je jedno. Prostě vypadá jako fakt jako perníček. Stromeček vypadá jako stromeček. A dokonce i ty menší vypadají s vzorkem, takže jako fakt nám to povedlo. No a kotě mrzí, že oni jsou fakt jako malinký. Se to čistě z toho smrzklo, nebo nevím, co z toho udělalo. A že asi nám nepůjde moc ozdobit jenom okraje, ale to nevadí. Stejně to sežerem. Takže ozdobíme s Ivanem asi jeden velký perníček, nebo co to je. Prostě to půjde líp ozdobit a zkusíme něco z menšího. Tohle je třeba prostě fakt jako divný. Pak ochutnáme, co jsme tady s Ivanem tady vykouzlili. A my si zase ukážeme, co můžeme, co máme ve bytu. Samozřejmě, že se máme tohle to, co jsme měli u perníčku na ozdobu. Teďko máme i barevný. Barevný. Pak máme zase tohle tak okrajvátka. Tohle je Ferda. Máme i Ferdu. Pak tu máme Viliho. Vili. Pak tu máme to. Valečku. Váleček. A? Koupila jsem. Ona mi koupila takovou fashionovou věc. Jako máš tam kružnici, hodíš to na to stůl, takhle si to rozstrojíš. Co jsem to řekl, nevím. Rozstrojíš? Položíš takhle doprostřed perdu. A rozvalkuješ. A rozvalcuješ. A máš tu 15, 17, 20, 22, 25, 27, 30 cm dokonce. Jenom jsme vám chtěli říct, že i u pečení, i takové prostě jednoduché věci potřebujete matiku. Protože my jsme s Ivanem včera, jak jsme dělali to těsto, tak jsme měli tady váhy. Měli jsme tady váhy a furt jsme prostě tam kouzeli s těma grámama a furt jsme tam, buď jsme odendávali něco nebo přidávali, protože nám to furt nesedělo. To je hrozný. Já už jenom proč nepeču, protože tam je matika. Já se otevřu Ferdyho. Otevř se Ferdyho. Ferdík je na svobodě. Víte, co je dobrý teďka na tomhle, že já stojím tady, takže vlastně nemusím obcházet takhle přes tu kameru. Teď to budu dělat jo, já. Teďka ona mi to bude dělat. Takže já si vemu takhle, si půjdu sem, nebo si půjdu tam, nebo tam, a nebo půjdu domů. To půjdeš taky. Takže. Já jdu si mouku. Mouku? A co je k čemu? Možná i nepotřebuji. Teď na půl, to je půlka půlky. Ne, půlka celého poloviny. Já bych řekla, že tisícero je číslo. Já bych řekla, že radši nemůžu. Pořád je listopad, my natáčíme hlavně prostě, proč to děláme v listopadu, to co jsme mluvili. To jsme říkali u perníčku a pro ty, co to neviděli, tak protože pak se narodí, nebouchajme, když mluvím tady. Děte, to je prostě, to je Ivan, to je prostě, to nepochopitelně, to byste museli mít doma, abyste to zažili tohle. Protože až se narodí miminko, tak buď tam bude chodit pít s Ivan, což asi nebude. A já nebudu mít čas, takže jsme se rozhodli. Takže jsme se rozhodli, že prostě to cukruje vánoční uděláme teď. Já doufám, že aspoň tohle z toho se nám povede, protože fakt jsme včera s Ivanem strávili strašně moc času, dali jsme do toho dušičku a všechno prostě co máme, aby se nám to těsto povedlo, aby jsme mohli udělat aspoň nevím, prostě pár těch hezkých cukrových. Takže abyste pochopili, co vlastně teďka dělám. Dělám to, že vůbec nevím, co dělám, protože ani nevidím, co dělám. Takže já to nemám tohle vůbec v popisu práce. Takže já si budu koukat sem, abych viděl, co dělám. Je to pochopitelný? Jo, je to. No vidíš. Chápu.
Napište, jestli to chápete. Jasně, že to chápu. Ale ty kecáš. Ne, kecáš. Ale ty kecáš. Ne, kecáš. No ty kecáš. Ty kecáš. Tak napište, jestli to má kecá, já si myslím, že jo. A takhle vypadají ty barvičky. Tohle samozřejmě, že se taky musí dát do nějaký teplý vody, aby nám to rozstalo. Už jsem takový moc řídky. To je jedno, píše tam, že to dá do horky do teplý vody. Mám hotovo. Nemáš. Jak to chceš mít tenké? Já nevím, jak se uchtějí ten ty. Jak jsou tenké cukroví? To už je docela pozdě, já jsem to napíšu. Ale napíšu tam. Napiš nám do komentářů, jak je tenké cukroví. My si počkáme. Počkáme si. Nepočkáme si, ty vole. To stačí. Ty už své kráva vykrájuješ. Jú, tu se prostě nechce stromit. Ok, no to má stromeček. Kup si stromeček, ne? Já chci tohle, taky perniček, fajn. Vemeš, děláš ještě takto. Tak to je nejdál, vám říkám. Srdíčko mi uděláš? To je jasné. Udělej mi srdíčko. Takže když to vemeš, dáš to takhle. No. Zacvakneš to tam. No. Ještě to jednou zacvakneš. No. Jo. Pustíš. Vita. To se asi nemělo stát, tak... Mám to. To jsi to rozbil. Lidi, koukejte na to, to je tak roztomilý. Já dobře právě troubu. Nechoď mi tam. Nechoď mi tam. Takový to trapná situace, jak jste někde ven na rande nebo tak. A teďko vám ten člověk vůbec nevyhovuje, ale úplně já. Ať mi někdo napíše nebo zavolá, teďko tam píšete nějakým okamžu, prosím, okamžitě mě hned volej a řekni, že potřebuju domů. Teďko tam sedí to úplně, jo, ale no, ježiš, pro mě mi někdo volá. Zde tam plně, jo, cože? Tak to hned, mamička, tak ježišmarja, tak to hned, hned letím. A co tam ty chybne ten opět, já jsem omlouvám, fakt jako mě to mrzí, ale já musím letět, tak stalo se mi to takového strašného. No a takhle utíkáte z těm rande nebo nějaký schůzky, co vám nevyhovuje. Takhle jsem chtěl zrnout v pátek. Jsem byl venku. Měl jsem napsat, abych je zavolala. Jsem byl venku a normálně jsem jakože chtěl jít domů, víš co. Ale nemohl jsem nikomu napsat, protože jsem měl vybitej mobil. Takže já jsem byl v takový ty situaci, kde nemůžeš říct, že jo, promiň, počkej minutku, mě někdo volá. Protože vždycky, když jsem někam přišla, tak to včelí hnízdo, nebo co to je, zmizelo jako první, protože by je nejlepší. To jako když u nás ve škole, určitě to všichni poznáte na základce, který taková ta vánoční besídka přijela, to jsem řekl. Vánoční besídka, kde máte třeba už fakt jako 2 dny, 3 dny strvolet na té besídce a všichni tam přinesou to cukroví, tyjo, peže domácí a najednou ty zapomeneš. A, ne, oni že domácí, já jsem měl třídu, kde všichni pekli jako fakt jako domácí cukroví. A já ráno si vzpomenu, že máme besídku vánoční, tak přijdu k Větnamcům, ne? Máme Větnamce, že dobrý den, cukroví, oni tak. Tam být cukrový, cukr. Já nechci cukr, já chci cukrový. Tak jsem se podíval vedle a tam to cukrový, tak jsem ho čapl, jsem to vybalil prostě do krabičky, aby neřekli, že jsem to koupil, chápeš, ne? Jsem přišel, koupil jsem si ještě k tomu mlíčko, takový to ice kafíčko. Jsem říkal, že hej hoši, já mám cukrový taky, pojďte si ho kupnat, ne? Oni ti, jo, to je dobré, ty a já. No však jo, jsem to včera pekl, ne? Dneska ráno dokonce možná. Oni ti, jo, dobré, Ivan, dobré, jsi dobrý a já, no já vím, víš co, protože já to mám v popisu práce. A teďko půlka Ivanově přijde ze základky. Aha! Tak takhle on pekl. No však jo, já to dělám vždycky, já prostě čítuju. Takhle, koukejte, já už z toho mám docela dobrý pocit a jako fakt dobrý, protože ty naše perničky, jak sami jste viděli, takhle nedopadly, jako. Tady už to má nějaký tvar, má to ksich, má to prostě větvičky a všechno, jako je to tam vidět. My jsme se fakt s Ivanem snažili dělat to těsko úplně na nejlíp. Fakt jako nejlíp? Já už jsem to chtěla vzdát, říkám, sereme Ivane na to, kašleme na to, prostě nebudeme natáčet vánoční cukru, nám to prostě nejde. Akorát budeme zbytečně utracet peníze a budu ztrácet nervy. No tak jsme se rozhodli, že jako už ne. A pak jsme se řekli, jako, že bychom, že to jako jen tak nevzdáme, že prostě se do toho úplně vopřem. No vopřem. Vopřem. A uděláme to ještě jednou kupit. Takže, my to dáme do trouby a budeme hlídat, no jak to roste, co to roste, jestli jsou... My jsme tomu, doufám, že to nespadíme, jo. Říkaj ti, co chce do zuby? Já chci sněhulaka a stromeček. No tohle je strašně precizní práce. A nechme tu zelenou ještě tam trošku, jo? Napište do komentářů, jestli jste kupovali perničky, nebo jste dělali perničky sami. A to jsou perničky. Tak livecké. Já to mám hezčí. A co to máš hezčí? Stromeček a sněhulák.
Ten perníček je umělecký, moderní umění. Jo, a padá ti, rozpadává si ti. A to je dílečky. Jako dílečky. Takže děti, tohle byla naši cukroví. Konečně se nám povedlo, můžu dneska spát klidně, že nejsme tak beznadějní, jak jsem se myslela. Jsme. Viděla jsi ten svůj výtvor? Dobře, povedlo se to, chutná to. Mě jsem toho, že mu chutnala taky. No. Mně to dobrý, s mlíčkem by to bylo nejdál. Povedlo se to, chutná to, vypadá to, dokud to nezačneme zdobit, ale nemusíme to mít ozdobit. Začneš. Možná stihneme ještě nějaký vánoční, cukrový třeba video. Ne, uvidíme. My jdeme pápat, jdeme se k tomu dělat mlíčko nebo kakao. Sledujte mě na Instagramu a dávejte mi odběr na můj kanál, že? No. Pozdravujte ponožky, napište nám do komentáře, jestli děláte cukrový, jak jsi to říkal. Domácí nebo kupovaný. Sami nebo kupovaný, pak jsem se naše na něco ptala, já už nevím na co. Ne. Prostě všechno, co tady řešíme, pište do komentářů. Napište vaše oblíbené cukroví zase. Já vím, já jsem se chtěl na něco zeptat, jestli jak přenášíte zimu, já třeba úplně špatně. Jestli ji nenávidíte, jestli ji nenávidíte, nebo jestli ji milujete. Já ji třeba nenávidím. Já mám ráda zimu, ale takovou tu krásnou zimu, kterou máme na uklidní sníh. A ne tady, že je pláto. Pláto a hnusné prostě. Takže se mějte hezky, potřebujte ponožky, pište na všechno do komentáře, sledujte Ivana a pište nám další a další skvělé nápady na videjko. Přímo, top, čus.